Vítejte u dalšího dílu pořadu Vždycky Žižkov. Tentokrát vás s kamerou zavedeme na Olšanské hřbitovy. Dnes vás s kamerou zavedeme na Olšanské hřbitovy. Jedná se bezesporu o největší pražské pohřebiště s rozlohou více jak 50 hektarů. Odhaduje se, že za dobu jejich existence zde byly pohřbeny více než 2 miliony mrtvých, což z nich činí největší pohřebiště v celé České republice. Původně se zde nacházela osada Volšany, psáno s dvojitým V. V roce 1558 koupila pozemky pražská obec, která tady plánovala zřídit hřbitov. O 22 let později, v roce 1680, Prahu postihla velká morová epidemie, která měla na svědomí více jak 32 tisíc mrtvých. Těla zemřelých byla ukládána do šachet, hloubených v okolí kostela, zasvěceného patronům proti moru, svatému Rochovi a Rozálii, který město nechalo téhož roku postavit podle návrhu architekta Jana Heinrice. Další epidemie moru zachvátila Prahu v letech 1713 až 1714. A tak bylo v těchto místech pohřbeno dalších 12 000 obětí. Poslední epidemie postihla Prahu v letech 1771 až 72. Zásadní obrat v osudu tohoto hřbitova přinesl císař Josef II. Ten svými dekrety od roku 1787 zakázal pohřbívání za hradbami Prahy a určil, že se Olšanský hřbitov nadále stane ústředním katolickým hřbitovem pro pravobřežní pražské čtvrti. V roce 1889 byly na Olšany převezeny ostatky a náhrobní kameny ze zrušeného evangelického hřbitova v Karlíně. Součástí hřbitovů jsou čestná vojenská pohřebiště, obětí první světové války a legionářů, československých příslušníků Royal British Air Force, obětí pražského povstání, Commonwealthu, rudoarmějců a krasoarmějců, bulharských vojáků a také pomník příslušníků policie a četnictva, kteří položili své životy v letech 1939 až 45. Na Olšanských hřbitovech se nachází kromě unikátních funerálních památek i řada zajímavých staveb. Ústřední obřadní síň se nachází vlevo od hlavní brány hřbitova. Takzvaná nová obřadní síň v blízkosti křižovatky ulic Želivského a Vinohradská sloužila v letech 1921 až 32 jako první krematorium na území hlavního města Prahy. Na Olšanských hřbitovech najdete také pravoslavný chrám zesnutí Přesvaté Bohorodice, postavený podle návrhu architekta Vladimíra Branta. Chrám byl vysvěcen roku 1925 a dodnes se v něm konají pravidelné pravoslavné bohoslužby. Na Olšanských hřbitovech se nachází zhruba 25 tisíc hrobek, téměř 200 kaplových hrobek, 65 tisíc hrobů, 20 tisíc urnových hrobů, 6 kolumbárních zdí a 2 louky rozptylu. Na Olšanských hřbitovech najdete i naučnou stezku, protože krom běžných občanů je zde pohřbeno i mnoho významných osobností společenského a kulturního života. Naučná stezka si klade za cíl postupně zmapovat celou plochu hřbitova, zinventarizovat jednotlivé, třeba již zapomenuté a těžko čitelné náhrobky a upozornit na ně návštěvníky. Už teď pro vás připravujeme pokračování pořadu Vždycky Žižkov. Nezapomeňte proto sledovat náš YouTube profil a budeme rádi i za vaše lajky a komentáře pod videem.